Nazdar lidi, tady Starý fotr a dneska jsme s Honzíkem přijeli do Sadské do podniku Spůk. Na Google to má dobré recenze, takže pojďme dovnitř. Tak už jsme uvnitř a jak můžete vidět, dneska se vaří dokonce venku, tak doufám, Honzíkuka, že se dneska neposerem. Ty Honzíku, zlomí se to pod tebou! Tak hoši, je uvařeno a jdeme si vychutnat tu krásu. Já jsem si to gulaš skoro spletl s kbelíkem. To je dobrý. To je výborný. No teda, tenhle guláš je naprosto fantastický. Lepší jsem neměl. To mi povídej. Ta chuť je prostě dokonalá. Ty vole, Týlku, co to tu děláš za prasárny? Takže jsme tady s majitelem a moc mu blahopřeji, to je nejlepší biznis na světě.